Česny Murk a Eurocup v České televizi. Realita předčí vaši fantazii. Takové stručné představení tohoto týmu, na jehož soupisku se právě teď díváte. Upozorněme na číslo 8, Predrag Šuput. Hráč, který zatím se nejvíce prosazuje v Eurocupu a samozřejmě i Fleminga. Tady už se díváte na soupisku týmu Čes Basketbal Nymburk. Připomínám, že to je český šestinásobný mistr. Všecko si můžete v klidu přečíst. A tady bychom taky svoji pohyblivost a svoji stabilitu, kterou v podkožových soubojích má, v tom je opravdu mimořádný. Slovák Gavel, poté co jeho spoluhráč Tibor Pajs, 213 cm vysoký mladičký 20-letý pivot, teď se dere do koše. Je to obrovský sebevěd. Radek Nečas znovu to zkouší a tentokrát velmi dobře. Radek Nečas snižuje pasem 46% úspěšnosti střelby za 3 body. Má Bamberg v těch dosavadních zápasech. Lee. Křemen střílí a dává za 2 body, snižuje na 80. Tak to je přesně to, o čem jsem mluvil. Lee výborně posunul míč na slezáka, ten střílí za 3 body, ale nedává, Petr Benda doskočil. Vynikající Nymburk. Tak došlo k vystřídání, na hřiště se dostal muž číslem 7, Elton Brown hned. Tak to těžká byla přihrávka, nesmírně. Neven. Richie byl volný úplně. Nakonec Oreskou dává. Trošku šťastná střela, on se snažil do posledního momentu přihrát. Teda to není o moc hůře, co se týká útočných doskoků, má 2. A pozor, tohle byl znovu. Využil tu hříškovou převahu, hrál na vysokého hráče, Heneven je mnohem vyšší, samozřejmě není tak pohyblivý. A střelby Bamberka je neuvěřitelný, 83% pro ty z vás, kteří nesledují basketbal tak často, ale tohle to je trojka Nymburka. Tady ničem, vždycky ho zastavil při tom úniku. Křemenová, dobrá přihrávka sokolského kopu. Při jeho obraně, ale Anton Gavel ukázal svoji nejsilnější stránku, a to je rychlost nohou. Skvělé! Petr Beck! Tento pivot Bamberka. Ladislav Sokolovský, Jakubci! Kontaktové cvičení! Za době to byla dobrá obrana, vytlačili ho z té jednoduché střely. A líbně na druhé. Celé bilanci eurokopové v této sezóně. Roberts. Roberts a další. Nymburk musel zakončovat a zvládl. Richie to udělal skvěle. Richie to udělal skvěle. Odhadl, že tu atletickou postavu jako mýval. Že to byl nějaký skokán, to předvedl na mistrovství Evropy. Další skvělá přihrávka obou podkošových hráčů. Heneven. Ten už také není nejmladší. A skvělé se hraje, vynikající. Ten těsně bráněný Richie. Lensley a Je z toho koš. A bude to koš faulem po té, co skok německého celku na 3 body. Je to opravdu škoda téhle té ztráty. A přišel Michal Křemen se svým blokem. Richie. Nymburk musí do 5 vteřin zakončit. Další skvělá výhoda. A Nymburk páté. Čes aréně. A sešlo se jich, Michale. Bamberg, to bude mít těžké. 5248. Šuput. Depak. Teď Roberts velice dobře brání. A těžká přihrávka. A výborná asistence Sokolovského. Gabel byl ubráněný. A tam Ladislav Sokolovský si křivě došlápl, špatně došlápl. Podívejte se, s jakou bolestivou grimasou odkulhává tady. Nižší procento úspěšnosti z čáry trestného hodu než bamberští hráči stříborového prostoru. Tak teď to udělal Šuput vynikajícím způsobem. Příští týden nymburští hrají v Bamberku. Tada střílí, tentokrát ta trojka nevyšla.
ani šupu nedává. A Nymburk má víc a začal. Soupeř je u něj naprosto těsně. Benda staví clonu. Lenk vypadá, ztrácí míč. Robert zde dopředu. Ale Pavel Pumprla je hrdina okamžiku. Pavel Pumprla udržel míč. Pavel Pumprla přidává na rozkane čase. A ten dává trik Šimony na 70 na 64. 66. A oddechový čas domácího trenéra Mojho Kacurina. 15 vteřin do konce. Bod se může počítat, je to skupina 4 a nevadí, ale aspoň se Artur pokusil o tu střelu. Škoda. Lee sice mohl pro mě dělat, už neměl dostatek lidu, ale to, co je nejpodstatnější, Nymburk porází německý Bamberg 71-66 a připisuje si druhé vítězství v Eurocupu. Obrovské cenné vítězství právě proto, že se Nymburku samozřejmě je tam velké zlepšení na straně Nymburka ve střelbě stříborového prostoru. Velmi dobrý počet trestných hodů, i když tam...